Vždycky, když někdo připomene film Tetička, tak se mi automaticky vybaví podlouhlá zubatá tvář Ference Futuristy, který před sebe osvětlen ze spoda, natahuje ruce a začíná spiritistickou seanci. Tahle postava majordoma byla pro několik generací vlastně jednou z nejlepších rolí Ference Futuristy. Film Tetička vznikl v roce 1941. Jeho režie se ujal tehdy už zkušený Martin Fritsch a kdyby nebylo jeho, tak by vlastně ta původní divadelní hra Jaroslava Tumlíře, která se jmenovala Strašidelná teta a kterou si Martin Fritsch spolu s Janem Kaplanem přepsali pro film, tak by se vlastně stala průměrným filmem. Protože ta zápletka, o které v celém filmu jde, a ten film už jste určitě viděli, takže nemusím říkat to, co jde, tak tuto zápletku už jsme viděli v řadě filmů několikrát v různých obměnách. Fritsch v tom roce 1941 natočil několik výborných filmů a vlastně všechno to byly komedie. Hotel Modrá hvězda, Roztomilý člověk, Těžký život dobrodruha a konečně Tetičku. Řekněme si rovnou, že Tetičce dominují dva velcí herci. A to herci, kteří jsou od sebe diametrálně odlišní. Růžena Nasková jako velká herečka Národního divadla a Ferenc Futurista, který vlastně v tak velkém divadle nebo tak velké charakterní role nehrál. Naopak, on působil v úplně jiné komické branži, a to v kabaretu. Začínal v různých typech kabaretů na počátku 10. 20. let a jeho humor, dá se říci, je naprosto odlišný od celé řady dalších komiků.